Zdravím tady Trot, vítám vás u 14. dílu ze hry Mark of the Ninja. Dneska nás čeká 11. mise, pokud se nepletu. No a minule jsme osvobodili Tatera, já si pořád nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. A řekl, že nám dá poslední tetování, takže vypadá to, že za chvíli z nás budou ultimátní zabijáci. Ne, že by to teď bylo nějaké jako špatné, jo? Ale klidně se nechám ještě malinko vylepšit. Proč ne? Docela cool tetování. Kruci. We can't just leave Dosan here. Dosan se jmenuje. Better than being left for the vultures. Vypadá to, že my jsme zdrhli. Ale dostali Dosana, takže už nikdo nebude moct získat tetování, jaké máme my. Jo. A v podstatě naše kamoška říká, že by chtěl Dosan odpočívat ve svatyni doma, ale že ho musíme tady nechat samotného. Your trials are over, Dosan. I pray we're as brave when we stand before ours. Tak jo, zajímalo by mě, co všechno tohle to znamená. Neboj se, my tě pomstíme. Teda, jestli na to budeme mít sílu a schopnosti, ale když už jsme dostali poslední tetování, tak by to mělo být v pohodě. Teď bychom měli být ultimátní zabijáci. A navíc se nám změnil vzhled, aby to tetování šlo vidět. To je docela cool. Tak fajn. Co tady máme udělat? Musíme zabít 5 nepřátel použitím pastí. Musíme projít kolem všech banditů bez toho, aniž bychom dostali zranění. A tady musíme utéct prvnímu lovu, nebo tomu, jak nás budou hledat, bez toho, aniž by nás spatřili. No tak jo. Jdeme na to. Kudy, kámoško? Tudy asi ne, co? Zatím necítím vůbec nic. But the legends say that you'll move so quickly, it'll seem as if you vanished in thin air. I hope that's true. I can't see another way to get out of here alive. Tak jo. Řekli nám, nebo řekla nám, že strašně dlouho nikdo tu poslední marku nezískal, nebo poslední tetování teda. A že podle pověsti bychom měli být rychlejší než vítr. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Kruci. Máme nějakou novou schopnost, Mark of Sanity. Tak tohle se mi hodně líbí. Jo, ale nějakou dobu se to nabíjí, jasně. No tak my to proskočíme tady, že jo, proč ne? Takže to nejsou jenom pověsti a keci, my fakt máme tady znamení. Nevím, co je Serenity, ale měl bych to vědět, kruci. Najděte si to ve slovníku. Jo, to by šlo. Let's hope that's enough to get out of here. Those things will have a harder time following us if we split up. I'll meet you outside the ruins. Be careful. Oh, to je ta techno mrcha. Tohle v tom kruhu ona nás uvidí, že jo? A, dobrá, takže takhle tak to nefunguje. Mě by zajímalo, jestli se dá nějak zabíjet, kruci. V
tohle nás vidí. Zatím to vypadá, že ty techno kočky jsou mnohem lepší než já. A tohle si pamatuju, já totiž nejsem jistý, jestli je můžeme nějak zabít. Že by se mi to tady líbilo. Ale rád bych to tady jako prozkoumal, protože... Kruci. Otoč se a vypadni. Dobrý, to by šlo. Tak. Mrkneme sem, co je tady. Protože se mi nezdá, že by tady nic nebylo. Aha. Patrně. Vypadá to, že můžeme jít i... No jasně. Tak jo, můžeme jít asi vrchem nebo spodem. Problém je, že já ty technokočky nezabiju. A oni mě v tomhle detekujou. Jo, a tu ma to dokonce ani nejde, takže já musím jít tam touhle stranou. To mám radost, že to tak krásně vyšlo. Fajn, těm jsem se vyhnul. Já bych se rád vyhnul i tamté, jenomže ona... Čtyřka. Kam jdeš? Sakra. Jde po nás. No a to říkám. Že jde po nás. Aha. Teď jo. Jo. Já mám pořád pocit, že tady bude nějaký svitek nebo něco, kurci. Tady to vypadá, že nikdo není. V tom písku já vidím houby. Někam šla. Kruci! Naštěstí tady je checkpoint. Já pořád nevím, jestli bych se měl vracet nebo ne. Já totiž bych jako rád... se podíval tam dozadu. Jo. Já jsem si myslel, že to takhle půjde použít. No, teď tady nic nebude, ne? Jo. Vypadá to, že tady nic není, krucinál. Tak, to jsem tady šel úplně zbytečně. Musíme počkat, až se vrátí. Jasně. Za průzkum se hold platí. Ale mohli tam něco dát za tu námahu.
Tak nic. Jasně, kočka. Tady je další. Oni už tady snad ani nejsou normální nepřátelé. Jo, za tohle vazu se nemůžu schovovat, no to mám radost. Kam jdeš? Ta zůstane tady. Tak jo, dvojka. To by šlo, to se mi líbí, ale tady je proti svítek. Už jí rychle, nemáme čas. Nemáme čas? Dobrý. Jo, tu marku budeme muset používat často asi, no. Kruci. Ale vím jak na to. Jo, jenomže se mi nedostane kruci těch bodů. Já chci tohle. Děkuji. Opatrně. Tady by mě asi neviděla, já nevím, jestli by mě detekovala nebo ne. Tak, ještě chvíli počkat. Jo. A já doufám, že přijdou zase obě. Protože jo. Chci těch 1000 bodů. No a teď se tady nebudeme zdržovat a jdeme někde dál, jakože. Tak. Čtyřka. Jo, za tohle se schovat nemůžu. To mám radost. Super! Tohle to jsme splnili. Akorát, že já nevím, jestli jsem tady zase něco nenechal. Mrknem na to možná trošku. Když asi ne. Asi ne. Teda, že bychom vzali dvojku. Tady se švihli. Někam sem. To nejde, dobrý. Tak nic. Ale chtěl bych nějaké další ninja hračky, jakože. Super. Aha. To mám radost. Já jsem si říkal. Tady budou bodáky, já to vidím úplně jasně. Jo. Přesně to jsem viděl úplně jasně. Aha. No tak jo, tak moment. Tohle to se spouští dolů. A takovýhle kousek tomu chybělo, kruci. No dobrá, tak znova a líp. To zas bylo moc daleko, to si děláte srandu. A to jsem tu misi dneska chtěl přejet celou, jako, ale jestli tady budu dělat takovéhle blbosti, tak to jako nehrozí, jo. Já ani nevím, kolik jsem začal nahrávat, kurcino.
Samozřejmě, že jsem se zapomněl teleportovat. Dobrý, to by šlo. No a po čtvrté. Jo, jasně. To by taky šlo. Jo. Dobrý. A teď je otázka. Tak jo. Vypadá to, že jsme nic nespustili. Já jsem si totiž myslel, že se spustí, že jo, ty střely hned jak zmačknu tu páku, což by mi potom jako moc nepomohlo. Čtyřka. Hele, vypadá to, že tady už jsou normální banditi. Tak to jo. No, tohle je ten pravice se štítem. Ten je pravda trošku nepříjemný, ale proti těm techno ninjům se jako nechytá vůbec. Aha. Vím, že my nemáme asi kudlu, mám takový pocit. Jo. No tak tohle se mi ale vůbec nelíbí. Jo, nemáme žádné ty. Sniper. Jasně, ale já bych se rád jako možná i podíval na tu druhou stranu. Což bude problém. Což bude problém, jelikož nemám kudlu, kruci. Aha, tady je někdo nahoře, no tak to mám radost. Další prevít. Dobře, to úplně nevyšlo. Kruci. Štěstí, tyhle si fakt neměly být problém, jo. Ty máš baterku. Jasně, musím získat zpátky svůj meč. Já jsem si to myslel. Hele, sniper. To se mi vůbec nelíbí. Ale jakože vůbec. Akorát skočil tamhle nahoru, což nemůžu, a tady je sniper, tamže k němu se nedostanu. Tady je nějaký prevít, takže tam se taky nedostanu. A proč já jdu vůbec sem, když mám jít dolů, kruci? Ach jo. Vypadá to, že jsem trošku zabloudil. No naštěstí už víme, že to tady jde přejít. Celkem v pohodě. Tady se bude přeplazit vrchní stranou. Nebudeme skákat dolů.
Ty blá, to jsem skoro nestihnul. Tak. Tady je páka a tady tenhle prevít. Já chci svoji kudlu. Jo, tam potom půjdu dál, no. Dobrá tedy. Jen počkej, až budu mít svůj meč, tak vás tady všechny sejmu. Tak. Dobrý. Jo, jenom, že tady to... Ano, jistě. Já se budu muset vrátit tou stejnou cestou, jak jsem myslel. O to nevadí. Tak, pojď. No jo. Už bys byl mrtvý, kdybych měl meč. Jenomže nemám, takže co s tím mám dělat? Tak, tady se někdo vrací. Koukej vypadnout. Pěkně to tady. Zmáčknem. A jdeme tady zpátky tudy. Mnohem lepší mi to přijde. Jo. A tady to musím vzít touhle stranou. Stejně. Takže nevím, proč jsem šel sem. Kdybych se na to tak dneska nejradši vykašlal. Jo, dobrý. Ale kruci, já jsem to nezvládl úplně ideálně. Teď jsou všichni... Restart, ne level, checkpoint. Aspoň si to tady užijete. Hele, ale máme to natrénované, to je v pohodě. To zvládne, už rychleji. Jak říkám, rychleji. Tak, maník se vrací, to je super. Ono by to možná... Kdybych jako pozhasínal. Tak by to bylo lepší tudy. Must be somewhere else. Dobrý. He must be somewhere else. Okay, vypadnul s tím sniperem. Jo, to by šlo. Jenže tady je světlo. Takže ho zlikvidujem. Ano, jistě. Zlikvidujem ho, jenomže... Bez zbrklosti, prosím. Já si tady zničím světýlko, aby mě ten prevít neviděl. Zničím si tady tyhle dva světla.
Zlikvidujeme tohle. Tak, čtyřku. Tak, koukej vypadnout. Já nesmím koukat. Ano, jistě, a proč jsem se tam zaseknul? No. Tak jo. Hej, hej. Zaslouží si tohle ještě komentář? Asi ne, co? Ano, já vím, že nemůžu nikoho zabít, protože nemám zbraň. A věř mi, že mi to vadí, protože tenhle by byl mrtvej, tohle bych sejmul a vůbec bych stále nemusel takhle plížit jako blbec. Čtyřikrát dokola. Tady jsem byl pomalej, tím pádem tohle nestihnu odlákat. Tak. He'll be back. No a snad to teď už vyjde. He'll be back. Hloupej sniper. Já se tam vždycky zaseknu, jak je to možné? No, kruci. Tak tohle mě stalo tak 5 let života. A vás možná taky. Aha, tady je nějaká páka. Tady se to celé rozpadá. Tady se to bude rozpadat taky. Jo, a tady se to nerozpadá, protože... Dobrá, jedna páka, tohle to jsme otevřeli, super. Jsem nechtěl. Já jsem si tady tohle chtěl nechat. A je to na pořád nebo jako jenom dočasně? Vypadá to, že na pořád. Tak to je super. Ježíš, to je zase ta blbka. Fajn, jak já se dostanu kolem ní? Já to tak vypadá, že v těch, že budu muset použít tohle sto. Že v tomhle sto mě neuvidí, ale já tomu jako nevěřím vůbec. Ani náhodou tomu nevěřím. Nevidí mě? Nedetekuje mě. Dobrý. Relativně v pohodě. Tohle musím zatížit. Aha, ale nemůžu se od ní teleportovat. No dobrá. Jo jo, ona zaznamená ten pohyb. Ale naštěstí mě tady v tomhle nevidí, tak to je fajn. Ale nemůžu se teleportovat, takže musíme počkat, až se otočí. Jo. Dobrý, to by mělo stačit. Takže jsme se zase dozvěděli něco nového.
Nejsme proti ním úplně bezbranní. Stačí jenom čekat v dobré děuře. Aha. Chápu. Jo. Yeah. Přesně tak. Ale já jsem tam nechal spoustu jako živých těch previtů, které bych akorát zabil. Tak to není možné. Nebo se tam budu moct aspoň vrátit. Vypadá to, že to není možné. A? Tak jo, jdeme se podívat, co tady budeme mít za výzvu. Čekám nějaký brutal, protože máme novou schopnost. Svitek je tady. Dobrá, tak moment. Musíme tohle otevřít. Tady je taky páka, ke které se musíme dostat nějak zhora. Já jsem to pochopil, jako. Tohle teda není co dělá, jo, už vím, co to dělá. Předpokládám, že tohle z toho se nemůžu dotknout. Dobrá. Super. Takže jsme vyřešili tohle. Aha, no na to potomhle nemůžu lozit. To je super. Jednu máme. Můžu já se teleportovat nahoru? Jo. Nevím teda, jestli to bylo úplně košer. Každopádně to vyšlo. Tohle jsme otevřeli, to je v pohodě. Tady máme něco takového. Vůbec se mi nelíbí, jak je to velké, jako. Aha. Tohle se mi nelíbí taky. Jsem zastavil čas, kruci. Ale jo, naštěstí je to tady sejnuté. Kdybychom to museli hrát od začátku, tak nevím, jako. Kruci, byl jsem moc hladový. To je super, že tady nemám mapu. Ale tohle půjde. Jo. No jasně, jenže nesmíš vyskočit. Kruci. Ha.
Hlavně nevyskočit. Tak. Dobrá, ale jak se dostanu tady? Tady není, že nikde žádná cesta. A vypadá to, že už mám vlastně všechno, tak to je super. Tak, tebe sem. Ano, jasně, nejdřív to zhoď na sebe a bude to úplně jasné. No jasně, já bych jako běžel hodně rychle. Kruci, dobrý, tak tohle jsme nějak splnili. But I must call one last student to bear the mark. Super. The man who should have replaced me must instead sacrifice himself. Tohle mám. Teď co dál? Mám 3000, to se mi vůbec nelíbí, jako to moje skore. Jelikož nikoho nezabijím, tak nemám body. Tady to vede kam? Tady to vede taky tady. A kam já se mám dostat? Jak vypadá to jako, že nemám nikde značku? Co to zas je? Pěkně oběhneme. Tak, teď víme, že tady se nikde dál dostat nedá. Kruci. No dobrá, jenže co teď jako? Jo. Já jsem si myslel, že sem přijde, kruci. Ale jo, mám tu značku. Koukej vypadnout. Aha, za tyhle ty se dá schovat jenom jednou, no to jste mě nepotěšili teda. Taky radost. Dobrá. Tohle je relativně v pohodě, aspoň vím, že tam nic není. Jo. Čtyřka, tohle bouchne, nebouchne. Takže se schováme tady. Tam někdo je. Tady je spousta pastí, ale pasti nejsou problém vlastně už. Ale tohle by mohl být problém.
Dobrá. Pořád nemám, ale... Wow. Kruci. Je jich tady nějak moc. Hej, bláho. Koukej vypadnout. Jo, na odsed nevyskočím. Kde se mi to sejme? Tak jo. Tak, dobrý. Tak jo. Výborně, tohle jsme zmákli. A dokonce jsme ji zdrhli. Lying to us, hiding his mistakes and trying to make us more like those things. You know what you must do. Go back to your master and kill him. Kruci. Tak to jo, a nenašel jsem poslední svitek. To se mi vůbec nelíbí. No. A taky jsem, jo, já musím zabíjet pomocí pastí to, co tam je, ne že si nějaké vezmu. No tak tohle je zatím nejhorší skore, jakože. No. Ale aspoň to máme za sebou. Jakože hrát to bez zbraně, úplně, bez ninja předmětů, je docela záhul. Kdybych měl aspoň ten lepší oblek, co se v něm hybu rychleji ve stiltu a tak, že můžu běhat a nejsem slyšet. No jo, to mi samozřejmě nedali. Každopádně příště doufám, že dostanu pořádný meč a zkusím ty techno ninja pobít všechny do jednoho. No a samozřejmě musím zabít svého mistra, že jo, bývalého. Jelikož to, co udělal s klanem, se naší kámošce vůbec nelíbí. Tak jo, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.